Dobrý večer. Mě zajímá už delší dobu, jaká je pravděpodobně příčina, že vlastně Putin až do vypuknutí války měl řadu posluchačů v západních politicích, včetně obou českých prezidentů. Ano, to je velmi zajímavé. Děkuji za to. Tady je takový zvláštní moment. My samozřejmě víme, že 30. léta v Evropě, ve světě byla ve znamení appeasementu, usmiřování Hitlera a podobně. I velcí státníci, kteří se později v boji proti Hitlerovi vyznamenali, jako Winston Churchill, dokázali utrousit na adresu německého kancléře vlídná slova. Je progresivní, buduje tu říši, Německo nabylo na respektu a podobně. To je v něčem velmi podobné vlastně lichotkám, kterých se dostávalo Putinovi. Ale je tady jeden rozdíl. Pakliže Hitler byl figurou v očích mnoha jako postava nová, humpolácká, zupácká, bez přílišných ohledů a rukaviček, ale přece jenom výkonná, energická, dodala Německu sebevědomí. Pak v případě Putina, Putin se těšil dlouhou dobu obrovské výhodě, jaké se těšilo i mnoho a mnoho jeho předchůdců, počínaje vlastně Josifem Stalinem ve 30. letech, a sice jakési tradici západního myšlení, která buď to v sovětských časech brala na milost sovětský experiment a viděla v něm vlastně pokus o zlepšení, o nastolení humánnějších poměrů, podléhala tedy jeho myšlence, ale nejde jenom o komunistickou ideologii, dokonce i Putin jako nástupce, jako vlastně komunista, využívá toho, že Rusku na západě velmi často nebylo rozuměno, že Rusko zůstávalo na západě velmi často nepochopeno. A jestliže by tady vlastně Putin bolestínsky asi doplnil, že se Rusku na západě vždy křivdilo, tak právě že naopak. To neporozumění Západu ve vztahu k Rusku vždycky Rusům přinášelo naopak cenné dividendy. Oni to uměli vždycky dobře využít, uměli vždycky dobře lhát. Ať už jde o jitření panslavistických iluzí, o úspěšné vzbuzování iluze, že Rusku, Petrohradu v 19. století, záleží na osudu malých slovanských národů, tak vlastně jako Rusko, co by strážce konzervativních pořádků v 19. století po potlačení té liberální, po napoleonské a napoleonské vlny a tak dále. Vždycky to Rusko určitým způsobem dokázalo jako apelovat na určité komplexy a očekávání západních společností a tvářit se jako jejich garant. Dneska Putinově podání, to vypadá jako, že Rusko bude přece takovým tím garantem a strážcem konzervativních hodnot proti dekadenci Západu, proti homosexualismu, proti ekologismu a takovým těm věcem. Ale za sovětských časů to zase bylo naopak, jako Rusko jako kolébka a maják sociálně spravedlivějších progresivních pořádků. To všechno zase mělo obrovský vliv na to západní levicové hnutí, dokonce i po roce 1968, kdy se tedy ponížení Čechoslováci těšili jako obrovskému aplauzu a soucitu, soucítění na západě, ale nevydrželo to dlouho. Nevydrželo to dlouho a musel to být nakonec až Brežněv, který vlastně teprve sám rozbil nebo vyndal tu základní cihlu z té zdi détant a naznačil západu, že Moskvě v tomto není co věřit a že Moskva už nehodlá jako respektovat ten status quo nastolený détant, urovnání mezi západem a Sovětským svazem a vydal se na dobrodružství do třetího světa. Všechno to zazdil Afghánistánem, tam už po nějakém détant nebylo ani stopy. A dokonce i vpád tedy Sovětu do Afghánistánu byl přijímán na západě. Pořád i velmi nejednoznačně byly zde petice, například Günter Grass, že je známé jméno spisovatel, Heinrich Böll a tak dále. Petice intelektuality, která zdůrazňovala, že sice jde o akt zavrženíhodný, ale nakonec
jaksi Amerika a Německo postrádá právo Moskvu nějak pranýřovat, když Američané mají za sebou čerstvou vietnamskou zkušenost. Obě dvě strany jako by dělali totéž a nemůžeme příliš příkře odsuzovat Moskvu. To znamená, Rusku se vždycky dařilo prostě západ klamat. A to, co vy naznačujete, dnes by to mohlo mít méně ideologické, méně tak jakoby eticky, pseudoeticky podložené důvody, ale možná i otevřeně korupční důvody. To znamená například třeba Gerharda Schrödera, že jako netřeba ho šířeji představovat. Pak je to samozřejmě případ těch různých populistických hnutí, spíše ultrapravého směru, na krajní levici to vidíme také, ale v poslední dekádě byla tam ta pravicová úspěšnější, která koketovala, těšila se, jednak koketovala ideologicky s tím Putinovým modelem a rozhodně se také těšila netransparentním finančním injekcím a tak dále. Čili my vidíme, že těch příznivců Putina na západě bylo mnoho, že tvoří pestrou škálu, pestrou množinu a na té oficiální politické úrovni tito lidé, které nemůžeme podezírat z nějakého extremismu, Olaf Scholz a podobně, no tak tam už je to třeba podbarveno nějakými geopolitickými tradicemi té, které země. Itálie poměrně náchylná k tomu podlehnout vábení Moskvy nebo tolerovat i a tak dále. No zkrátka, protože Italové mají úplně jiné starosti, jsou orientováni středomořsky a upřímně řečeno, my jsme si přece taky dvakrát nelámali hlavu s tím, jak si západní státy poradí s uprchlickou vlnou ze zemí třetího světa, z Afriky. Nás se to netýká, ať si to tam řešejí sami, když je kolonizovali a podobně. No nemůžeme se divit, že Italové samozřejmě nezdílejí naše starosti, naši obavu z Moskvy. Německo zase trochu jiný příklad v tradiční německé geopolitické doktríně. To, jak dneska Němci tvrdí, že odčinil tu válku a že Hitler Rusům ukřivdil. No dobře, ale Hitlerova kampaň proti Sovětskému svazu byla určitým odklonem a deviací v německé geopolitické tradici. Taková ta škola, která říkala, že se Německo a Rusko jako pevninské mocnosti mohou dohodnout mnohem snáze, než aby spolu zbytečně válčili, ta tam byla vždycky hodně silná. I Bismarck například. Čili, víte, těch ohledů je velmi mnoho a nejde jenom o Evropu. I v Americe, na americké pevnině měla jak komunistická Moskva, tak i Moskva Putinova mnoho stoupenců. I postava Donalda Trumpa je v tomto ohledu velmi nejednoznačná. Byl to Trump, který začal Ukrajinu zásobovat zbraněmi a seriózně celou tu věc uchopil. Na druhou stranu jeho verbální projevy v této době jsou prostě šílené. Jsou prostě šílené a Trump tu svou opozičnost vůči Bidenovi přehání. Ale víte co, já to uzavřu. Všimněte si, že skutečně Západ se konsolidoval a že i navzdory tomu, že tady jsou ty různé korupční momenty, vazby a podobně, tak se Putinovi nepovedlo Západ rozvrátit a vytvořit si tak důležitou podmínku pro to, aby Ukrajinu snadno ovládl. I to dozajista přispívá k jeho nervozitě a k jeho rostoucí frustraci, které se mohou projevit samozřejmě nevyspytatelným způsobem.